koncem jste prohráli. A těžko se to hodnotit, ale to bylo situace, kdy v tom zápasu byli starší a protože jsme měli pasáž, kdy jsme byli lepší a jak vy říkáte, přestřílili jsme do konce a ten zápas jsme nezvládli a jsme do přestřílili a která byla jsme dostali do. Těžko tomu něco říct. Vidíte teda ty příčiny, že jste to nedotáhli, jste měli na 7 střel? Tak větší agresivita v té 16 a v tom zakončení od nás a samozřejmě neudělat tu jednu jedinou chybu, kterou jsme udělali a vydržet celý zápas prostě bez chyby. Takže to je tady nápad, když jste nepotkali Dědiček, který vlastně tak, tam, byl tam zásobovaný často, že? Tak my jsme pokaždý v Dědiče byli, protože jsme měli obsazení jo, a jsou hráči, kteří měli jasně daný rozhovor osobně a bohužel v danou chvíli, tak ten hráč taky nebyl a dělíš to. Dá se nějak připravit na standardky Pavla Zavadila, protože zase to zahrát, kdyby to bylo úplně tradičně, tak